Zdravím po další době zase ustřílení. A 10, 10, 10, zase na nějakou tu misi. Takže děkuju, jsem zrovna takhle nechtěl, ale jdem si udělat tu, zase nějakou tu hlavní. Takže dáme si tady tenhle ten připnout nákladák. Pak se to nachází. Tady se to... Sakra, nějaký rychlý teď. Člověk, jak se tam dlouho nerýpal. Tak není zvyklý na tu rychlost. A doprkený vorady, tady zase hafo sněhu. Zas budou volet očička. Takže co, kudy tudy do Bavorova, tudy tudy. Ale vojáci Sentinelu. Jo, velitele, takže stejně musím sem, takže... Tohle bidýlko tady není jenom tak. Kam tady bude směřovat mé oko? Ne, takže tady žádná informace nebude. Tak, ty už mě neprozradí. A už je tady minimapka. No, já už jsem zapomněl, jak se to i ovládá už. Jak to člověk chvilku nehraje, tak je to v řiti. No, jdeme si pro vrtulníček. Nebo nepůl šestý odpoledne? To není, ne?
Ty vole, no, tak už, už je to v hajzlu. Zase jedno netrefení a už to jede. Ale zajímavé je to, že tady není snad žádný velitel, nebo co? Ale tady mám nějakou informaci. Mohl bys to teda odevřít? Děkuju. Čepice. A e-gold čepice. Najdi nákladák, no vydá. Počkej, takže dáme první najít chatu, to by se taky dalo dobře. Tak. No to jsem teda vůbec nemusel ty pěší škvory střílet, protože jako s někým bojuju? Asi jo? Můžu se jako třeba vylíct nahoru? Šikovný, děkuji. No vidí, takže už s někým nebojuju. Ne? Mohl bys jít pryč? Děkuji. Já hledám nákladák, ale to je vyčistit továrnu. A teď jsem teda z toho jako úplný jelen. Nemůže být byl na blbý značce, ale to je blbost.
Šikovnej. Jsem Anton Špelec Ostrostřelec. Ještě mám dvě průrazné nábojnice, takže že by tady to, zkusím tu skálu provrtat. I tak to zahozená včelička. Takže už to zhaslo, takže by se mohli dát do pohybu. Tak ten tam byl dobře zavrtaný v tom domečku. Já jsem si myslel, že ty včelky projdou, ale vidíme na to. Tak si tam dole zaletíme, tak.
Tady akorát, že to dělá, že dělám trošku jinou misi, než jsem chtěl, teda. Mohl bych to přeskočit? No, děkuju. Tady trošku nechápu tuhle stůl. Já ji zkusím odepnout a znovu připnout. Ne. Tak, epizoda jedna. Je tady zase tady tenhle ten šašek, který bude pořád. Tohle nechápu, proč mě tohle pořád tady prudí. Už je to milionkrát přečtený a furt tady tenhle ten čupčí syn tady bude svítit. Tak, na jediný nákladňák. To bylo tady. Počkej, co on tady má za odměnu? Tady má... Tak tohle to já nechápu, proč mě to jako nechce ukázat. To tu už jo, co to je? Odstřelovací puška G28. No, ale to je najdí vězni, ale... tady to se mi zdá, to je nějaký rozbitý. Jo, tam mi to najde nákladák, tak mi to hodí vyčistit továrnu. A tady, co je ta zbraň za odměnu, ta G28, tak tu mám najít vězně. Ale tady ta prašivka, ta haruji to. Kde je? To má co za misi. Ukaž se ty prašivino. Najdi počítač. Nahradit. Tak, a kde pak to svítí? No, tady to svítí dobře. Že, rukavice? Jo? Tak,
Hele, starý Meci Šulci, ty seš už asi ten, ne, dědko Vatišová, protože... Takže co, takže poletíme sem teda. Ale my tam nepoletíme, my si tam... Zacestujeme. No a dneska by měla být aktualizace, že by tam měli přidat ty umělý ty. Že by jsme zase měli chodit ve čtyřech. Takže když tady bude ta umělá kvinkligence, tak by mě to mohlo dostat na to, na ten ostrov, na ten sopečný ostrov, na ty nájezdy. Ale tak jsem zvědavý, jestli se mi podaří otevřít padák. Většinou mi to nevychází. Tak zase nic, no. Trošku nechápu. Normálně. Když utíkám a zmáčknu mezerník, tak by mělo jako skočit a otevřít si padák. Mně se to ještě nepovedlo. Vždycky si dá přes držku, ale vždycky. Já jsem asi debil. What are you keeping from me? I swear, man, I told you all of it. Mm.
Sakra, nestačil jsem ani polknout pivo a on už ho má vyslechnutýho, jo? No, tak ty člověče, nevím, jak tohle dopadne, protože mám ho zabít, protože já když ho omráčím, tak on umře, že jo? A ty vole, no, tak tady to bude rasismus. No nic, dobrou. Asi změním barvu pleti na postavičce. To nebudu mít obavy zabíjet s němu barvu. A jestli kdyn? Ty vole. Tak no, taky průrazný náboje, no, když ten strom provratal. A no, však počkej, já ti to spičítám. Ty budeš koukat, vole, ty dostaneš do nosa. Ty to dostaneš a ne s 5% úrokem, ale s 99,9999. Je, tak to mi teďka chceš říct, že mě zabil snajper a zůstal tady těžko oděnec a tady ta jezdící potvora, jo? Tak jo.
Jo, a teď jako z té vody bys mohl jako vykráčet. Tak, a teďka tady to je co? Jo, je to modrý, tak to je MP granát, tak je to dobrý. Akorát tam nějak drží. Tak, už to držel. Už jsem se normálně chtěl leknout, že normálně tu došmoulili tak, že bude jako kosti nesmrtelný. A ještě jsou tady nějaké schody nahoru? Jo, tady. Mohl bys nahoru? Děkuji. Jako šmejdit už bych tady nemusel, že jo, ale protože ten level stejně už víc vejš nedám, ale tady bych se asi zabil. Zkusíme to, ne? Co? Ty vole, to byl para kokotou. Je vidět, že pan mistr zná hopsa. A sakra, tady to. No, uvidíme, buď to budeme bránit, anebo mi se bude splněná. Takže budeme bránit 2 minuty. Kdyby náhodou někdo prošel.
No, tak tahle mise je splněná. No, jestli se to nerožne tam, kde se to má rožnout, tak... A teď se to rozsvítilo tam, kde to je. Takže tady to je. Ale to je to samé místo, kde už jsem byl. A tady ten dědek si ze mě dělá prdel. Ale tentokrát už tam teda svítí. Nebo teď už je tam to, co tam má být, jo. Předtím tam bylo vyčistit továrnu. To je dobrota. To je dobrota. Tak, nasadit čeptátko.
že informátor mi pláchnul. No tak. Ty vole, ty jsi teda neštěstí, kámo. To si děláš prdel. A průšvih je v tom, kde já seženu velitele, když... Ale já jsem normálně slepej. Nebo ne, já ten dron. Přímo pode mnou musí být někdo. Koza. No takže je tady všechno, jenom ne velitel. Got it! Ooh.
Tak, a tady jsem to samozřejmě rozbil, protože v této oblasti by měl být velitel. A jelikož by velitel uletěl, tak jsem ho pěkně sundal. A jiný velitel. Tady není. Takže tady čopnu nějakého civila, dáme mu čepici na hlavu a řeknu, hele, veliteli, bude informace, nebo budeš o hlavu kratší. No, to jak se říká, kde nic není, ani smrt nebere, no, a to tady... Ale tady nějaká informace. Vím, že to není velitel, ale civil. Pojď sem, zaměstnanče. Řekni mi, co chci. Jinak ti vypnu generátor, ale to udělám stejně, takže... Tak a povídej. Hello. I'm not gonna hurt you. I was hoping you could help me with some more information. I don't know anything more. Thanks. Much obliged. Jo, takže samozřejmě to je najdi vězně. To nechci. You, please, just stop. Hey, please leave me alone. Stop bothering me, okay? Oni se to nějaký rozbitý, prdím na to. Ale dobré. Jesus.
Tak, to teď už to vůbec nechápu. Vole, mohli byste mi teďka ukázat východ? Děkuju. Zase, kdyby byl důležitý, ten, co se snažil uletět, tak prostě kdyby spadnul, tak on by měl přežít. On je sprdím na to. Ani jeden z nich nebyl velitel žádnej. Nic, já to zkusím risknout, jdeme na slepo, jestli to bude ono.
to je úžasný. Jak oni mě sapíkama sundaj a já na dvě rakety nedám nákladák. Ty vole, když tam pošlu jeden obyčejný dětský karbanátek, tak ten nákladák musí být na sračku. A já ho nerozdrbu na 6 raket. To ještě kolikrát umřu, jako? Teď už asi budu umírat furt dokola, ne? Hodinka zase v trapu. No já nejsem schopný zničit jeden nákladňák.
No, krásný 3000, no. Tak tady tenhle lup se vyplatil. Že mi se splněná zničit nákladák, ale tohle z toho tady bude pořád svítit, jakože to je nesplněný. To je... No, tak tohle nechápu. Kámo, takže ty už mi neuletíš teda. Got anything to tell me? I already told you everything I know. Takže teď jsem teda toho týpka vychňapal, protože jsem viděl, že minule mi uletěl. Kluci, na rozloučenou. To byl tady pod tím přístřežkem. Uvidíme, zkusíme to tam pustit, ne? Co? No, vinko, hurá. No, teď tam něco skočilo, nevím co. Takže, co ty dědo, jsi teda hotovej? Jo.
A teď se jdem proletět pěkně. Já jsem tady, jak vysoko mě to pustí. Myslím 2 kiláky a dost, ne? Epak. No, takže 2,5 kilometru. A zkusíme sednout tady na místo tábora, ne? Jestli se to povede. No. No. Kde je ten pásovec? Tady. Z toho pásovce je nejvíc toho tuku, ale on je normálně skoro nesmrtelný. Ty vole, já jsem zabil Boba pásovce. Jo, já taky jsem rád, že jsem tady, ano. Jo, to nějaký houser utíkal. Oh, dívej se, jak utíkají. Kam jdou? Kam jdou? Kam jdou, kluci? Kam jdou? Co akorát lidí tady ještě jako kdyby dávali zadarmo? Let me know what you need. Počkej, já jsem chtěl takhle. Thank you.
A to koupím, ať nemusím vyrábět, protože penízku je dost. You think this was how things were gonna go when Sentinel came in? Takže jo, já se loučím a zase čus, bus, autobus.